A vum, a je po něm, ne, ještě ne? Tady bylo. Jacky bys ještě neměl hrát se sirkami. Jo? Jo, A co jsem, jo. ty jsi schořel. Aha, nic no. Teď bum. Promluv? To nemůže dát takovou masu. Tak ať se nechá zabít. Že jo. No tak lidi, tohle je takový menší failík. Tady našeho kamaráda. No, on náš kamarád není. A ty jsi šel kam? No ty jsi tu. Jo, já jsem furt tady. Ježíš, taky ostřílený úplně. A já nic. Já máš v sobě šipy? No, a já nic. Ty pro kdyby měl rohy, Saša. Ježíš, fakt. Pomoc, ďábel. Už skončil. Michal, nevidím. Nevím. Mně se to buguje, on to úplně buguje. Vlna 17. A on ještě furt žije. To nemá šanci. Vidí, ano, právě. Jde mu pomoct, Saša. Dívej, jdu mu pomoct. Do háje. Aha, tak nic. Nejde. Nerozbitné sklo. On jenom zdrhá. No, tak teď už nemá šanci, pigmeni. Přesně. Tak já už se připravím. Taky, jak zmizí gas, tak se připravím. Vidíš tu grupu, co za ním jde? Jo. Ty vodě, ale furt to stoupá. 19, no. 19. vlna. Tak to už nemá šanci, teď už je v klíčení. Na mě se dívá ten Blaze. Jsem moc blízka něho. On nemá helmu, ani boty. To nemůže přežít přece. 20. vlna. No, už je po něm. Majo, konečně. Valečník. Ostrost 4, no to si pomůžu. Ostrost zranění. Ne, já chci být válečník. Dobrý. Nerozbitnost mám na sobě. Já mám jenom tohle. Koho si vezmeš? Ty máš asasína? Ne. Asasín už je obsazený. Ne, ho má ten lenochod bez tak. A jo, já jsem zapomněl kliknout. Michal. Jak to být asi? Proč každý musí být originál? Proč je tady holka? Se jí zeptej. Ona si myslí, že nás podpálí, jo? Já mám meč. Mně píše ten Shark. Já chci být chemik. Jo! Co jo? Já chci být chemik. Ne, já jsem zase ten čudnej. Snad mi nikdo nezhodí. Radši to nebudu zkoušet. Já jsem tak zemřel. Ne, on mi ho šlohol. Já počkám na větší vlnu. No teď už je po nich. Skoro po nich. Říkám, že je po nich. Teď přijde další vlna. Teď. Pum. Pum. Přímo. Puch. Pozor, jsem spíšil asasin. Já mám psa? Ne, víš? Já nevím, že mám psa. Hodný pejsek. Od čeho bys měl tu kost? Ne, já jsem mačo, oni teď všichni půjdou po mně. Já to viděl. Jo, já to viděl. Ty už jsi mrtvý. Já už to vidím. Jdou po mně? Ne, nejdou.